Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Ahoj. Snad to bude něco slyšet, no. Hele, záměrně točím takovýhle video, aby nebylo moc populární, jo. Protože já jsem řekl, že už nebudu točit teďka v youtuberech, ale tohle tak trošku o tom je. Ale nebude žádný clickbait, žádná náhledovka, žádný klíčový slova v popisku a tak. Občas nějaký střihy, protože moc hluk, nebo nějaký lidi a tak. Takže my si jdeme sednout někde tady do místní hospůdky, já si dám pivo, Lukášek bude na hřišti, viď? A nějak to snad dopadne, no. Snad tam nebudu... Ahoj. Zdraví žipíky nějaký, jo? Ano. No a snad tam nebudu moc lidí, abych tam mohl mluvit, nebo něco takového. Jde o to, že jsem teďka posledního videa, co točil Stigur jako stream, kde mluvili o Pstruhovi, tak jsem tam pak psal něco, komentář jsem slíbil, že můžu natočit nějaký video, nějakou vstřetku toho, co říkal Pstruh ve svým másku, aby se na to nemuseli koukat, protože ho nemáte rádi. Takže já jsem se pro vás obětoval, dokonce dvakrát jsem se ho pouštěl, abych si zvalidoval všechny informace a tak. To první, co chci říct, že vlastně, on to má i Pavel jako v titulku, i to říkal na streamu, že prej Pstruh prohlásil, že jako je morální vítěz. Takže kdokoliv tohle říká, tak bych rád viděl ten zdroj, kde to říkal. Protože v těch svých veřejných vystoupeních, ani na Facebooku, už tomu dával víc statusu, plus ten ask, a nikde neřekl, že je morální vítěz. Naopak několikrát opakoval, že prohrál, že Benda byl lepší, Carlos. A jeho nějakým způsobem uznává, k tomu se ještě dostanu. Takže jestli to řekl třeba hned po tom běhu, což bych se hodně divil, tak to bych teda chtěl vidět, jo, protože jak víte, tak já jsem háklil i na fake news a na manipulace a když se to dotýká mýho oblíbeného youtubera, tak to teda hezky zkuste dokázat, jo, protože fakt to takovýhle kokutek to fakt jako není, jo, takže to si řekneme tak. Jo, tam je prtvič. Tak. Je, co zbouchnu? Je, dobrý? To má chytit mrtivý? Tak čekaj. A to zrovna auta, jo? Tamhle jdem, kde to je? Jo. Tady jdem. Tak je tady narváno, ale snad to nějak bude. Dneska se stydět nebudu, stejně to jsou sami luftáci. Takže udělám jako střetku toho, o čem teda mluvil, jo. Bude to v rychlosti, možná někde přijedím nějaký svůj názor. Ten facebookový status, na ten byste se i podívat mohli, ale to je jedno. Píše tam, že vlastně lidi nechápou, že prostě to, jak se on choval i třeba na tom videu, že prostě takhle je normálně, jo. A že to, co je na netu, že je fakt nějaká ta jeho poza, už se o tom mluví furt, jo. Že prostě, že to, co říká na netu, že to je prostě pro prdel a schválně, aby to nějak vyhecoval. No, taky nový, no. Aby to nějak vyhecoval a prostě, že vůči Karlosovi necítí žádnou zášť a obecně vůči těm lidem, který hejtuje, protože to je prostě show, jo, a pak se k tomu dostanu dál. Takže lidi psali, že vypadal na straně, nebo nějak jako zklamaně, nebo něco, tak tomu píše, že jakoby na straně byl leda na to, že přišlo těch 40 tisíc, což samozřejmě mu zase nemusíte věřit, jo, ale pro něj to prostě byla taková ta akce a nehrotil to, jo. Nikdy netvrdil, to se pak taky dostanu k tomu, že by prostě 100% vyhrál nebo tak, jo. Říkal, co, když vyhraju, tak tohle, jo. A zase. Jde o to, že jakoby ten trash talk, co dělala tak prostě to bere podobně jako Ubeira, jo, kdy ho chtěl prostě vyhecovat, pak se mu navážil do té manželky, aby prostě ten zápas neodvolal. A stejně tak to dělá teď s tím Carlosem, prostě stejně jako to dělá třeba v zahraničí nebo tak, jsou nějaký akce takhle a ty lidi na sebe prostě v médiích jako pořvávají a pak ve skutečnosti jsou v pohodě, jo, že prostě je to takový promotý akce a přijde mu to normální a my mu to asi všichni žereme, jo, což s tím relativně souhlasím. Jo, hvězda a delfín. Delfín, no. Chceš čurat? Jo, tak to jsem tak nějak dořekl. Jo, že to prostě byl jaký promo. Kdyby prostě... Truch je teda relativně v klidu člověk, což bylo i věc na tomhle videu, nebo je to vidět v těch askách, nebo na jiných videích, třeba jak Bluestena, nebo tak. A kdyby se prostě takhle choval ve videích, tak prostě nemá 70
1000 odběrů, jo? Že on je prostě schválně takovej, protože zjistil, že ty reakce se dobře točej, je docela jednoduše a že to prostě láká pozornost, no. Takže tak, no. To je možná ten problém, že já jsem ve videích takový jako normálně, takže nebudu mít nikdy asi 70, ale o tom nežiho nejde. Pak tam dál uznává, že Karol Loz ho porazil, jo? Že prostě ho porazil, ale že pro něj to prostě stejně bude furt čuník a hloupej malíř z Mohelnice, jo? Protože prostě je to ta prdel a furt ty jeho prostě fanoušci to budou furt stejně žrát, jo? Takže prostě pro ně to takhle furt bude, protože ho o jiných kvalitách asi Karol nepřesvědčil. No. Pak tam má docela dlouhý odstavec na to, kde naráží na to, že mohl být Carlos nějaký, prostě, že si něco střelil, jo, nadupovaný nebo tak. On nevymlouvá se tam na to, ale jen to tam jako naznačuje a i pak tam zmínil někde v komentáři, že mu taky někdo něco takový nabízel, ale že prostě do toho nešel, jo. Já jsem si pak s ním i psal totiž a tak jsem mu říkal, jo, že tohle by buď musel dokázat, nebo ať radši to neřeší, protože akorát si z něj budou lidi dělat prdel, že se nějak vymlouvá. Ale on se na to nějak nemlouvá, jen to tam zmíní. A v tom másku to jen tak spíš ze srandy a vůbec o tom jako nemluvil, že by se na to chtěl nějak vymlouvat, jo, takže bacha na to. Takže to byl ten status. Pak ten ask, co teda tam řešil. Ptal se ho někdo, jestli to nepodcenil, on že ne, že měl několik tréninků, mluvil tam o nějakých ještě, že měl nějaký problémy, prostě co se děje svalů a tak. Věřte, nevěřte. Pak se tam řešili ty časy, jestli fakt zaběh těch 26 a on říká jo, tak jako víte, mě to nevím, co s tím máte za problém, prostě když trénoval jednou, tak měl 26, teď když zaběh, tak měl 27 a předtím taky někdy běhal a měl 27, takže měl časy 27, 26, 27, takže prostě se to drží kolem nějaký výkonnosti, jo. Takže jako nevidím ten důvod, proč by to neměl zaběhnout po 30 a proč mu jakoby nevěřit, jako já nevím, no. On nepotřeboval ale nějak se hypovat před tím zápasem, nebo před tím během. Jo, Carlos byl vytrigerovaný už dost, až na 40 tisíc. A kdyby naopak ho chtěl, aby Carlos podcenil tu přípravu, tak spíš naopak řekne, že zaběh za 35. A tím pádem se Carlos na to vykašle, že jo. Takhle prostě naopak tam šlo i trochu šlo tu čest s Ruhovu. To je právě složitě teď. Pak se ho někdo ptal, kolik ho to stálo, ta akce, tak říkal 5000 dal Bendovi, litra ho stály ty kluci, co to natáčeli, plus to byla nějaká promo pro ně, ale zároveň, že byl sponzorovaný teda Luexem, Nitemem, to je ten 18-letý Arab milionář, a že ta částka sponzorující byla pětimístná, takže minimálně 10 000. Takže na tom takhle jakoby vydělali, jo. To si, já furt nechápu ten item, jak se může vyplatit někomu a tak, ale je mi to celkem jedno, jo. Jestli pak na tom nějak vydělává, nebo v tom pere nějaký peníze možná, jo. To je jedno. Jo. Já tady ještě vychovám cizích děti, to je prdeli. Tak se ptal někdo na názor na Carlose, říkal jo, Carlos v pohodě, lepší než Bear, v klidu se, byl v klidu, sice se mnou nebavil, ale já se mu nedivím, jo, to tam prohlásí. Já bych se sebou taky nebavil, říkal Pstruh. No, že se s ním prostě nebavil, že jako v pohodě, no. Pak se ho někdo ptal, jestli se to dotklo jeho ega, nebo jestli to nějak snížilo jeho ego a tak. Což si asi teď všichni, nebo hodně lidí myslej, a on říká, že ne. Že se to ega nedotklo, pak zmíní, že buď mu zůstalo stejný, nebo mu to i zvýšilo, k tomu se ještě dostanu. Spíš, že se to dotklo tý jeho peněženky, ale on prostě neříkal, že 100% vyhraje, on počítá s tím, že by mohl prohrát, jo. A není to zas takový pošuk, aby prostě za každou cenu pak jakoby prskal, že prohrál, jo. Sice hned po tom běhu tak vypadal jako zkroušeně, že jo, po návalu adrenalinu a zřejmě, že přišlo těch 40 tisíc, ale to, jinak ho to takhle jako nějak neto. Nedostalo, spíš, že to, jak machroval předtím, tak prostě zase jenom beefoval a snažil se to vyprovokovat, že jo. A vlastně tím právě říká, že mu toto ego i boostlo, že vlastně on takováhle reakční prostě tanka, že se mu podařilo takhle vydráždit toho Carlose, až do toho, že si přišel zaběhat a ještě za to riskoval 40 tisíc cizí peněženky, jo. Takže prostě tomu boostlo tohle jeho reakční ego. A zároveň byl jako rád za svoje nějaký sportovní chování, že to jako bylo v pohodě, no, tak jako dobře. A pak, že se mu tam ukázalo, že má docela jako organizační skill, ona si nikdy jako nedělá žádnou akci, to vypadalo, a že se mu to tak podařilo jako zařídit a že ty lidi ho tam jako nějak jako respektovali a tak. Že si sehnal na to prostě to natáčení a to natáčení dopadlo dobře, jak jsme všichni viděli relativně, jo, na YouTube standard. Takže jakoby tohle mu zasbuslo tohle ego jakoby tohle organizační, jo, takže tam toho nějak ho netrápí a tohle mu naopak pomohlo, jo, takže to je docela zdravý pohled. Ale tak to zase nechám na vaši interpretaci. Pak se tam někde, nevím, co to bylo za otázku, ale on zmínil,
že prostě Benda není tlustý, jo, že se tomu vždycky strašně musí smát, jako to toho strašně vytáčí toho Carlose, že přitom je evidentní, že není tlustý, protože prostě jak jakoby posiluje kulturista, tak hodně se bázne, že na ten podkožní tuk, a on nemá ani žádný podkožní tuk, že prostě je jasný, že není tlustý, ale prostě že mu na to takhle skáče a tak a všichni jsou z toho jako hotoví, jo. Že on je mu osobně to jasný, že tlustý není, ale stejně mu bude říkat, že to je tlustý čuník, protože prostě ho baví, jak si Carlos taková citlivka, no. A pak zmiňuje, že přestal pít energy drinky, že už usoudil, že mu fakt jako uškodili, teď mu rozhodně taky nepomohli, takže už teď je skoro nepije, takže tak, to je taková ta zmínka, že i ta zdravá výživa se občas... Lukášku... Ta zdravá výživa se dotkne i takhle těchto lidí, je to tmavý, co ano, protože točím proti světlu. Pak se ptal někdo na datle, kdyby vás zajímalo, tak to fight za ten bude nejdřív v prosinci, protože teď ještě oba něco řeší, doktor je stěhování a pak to pro trénink, takže nejdřív v prosinci. Pak se tam někdo ptal nějaký bulvár, média a tak, a on mluvil o těch reakčních kanálech a co se zas jakoby dotýká toho, týho pozy a tak, jo. Že na rozdíl od bulváru ty reakční kanály nabízejí nějaký svůj pohled a nějaký svůj jako prezentaci a že to, on to dělá schválně útočně. A vlastně tím chce pobavit ty diváky, že jo. A pak je to tak, že ty diváci buď ho nesnášejí, což je dost velká část, vidíte, anebo ho naopak žerou, že jo, a baví je to a tak, protože ho baví ten styl. Jo, a je rozdíl, když by jako mluvil o Bérovi a mluvil jakoby v klidu, že Aleš Bér šel trénovat a tamhle posiloval takhle a tohle dělal a tak, tak to nikoho nebude zajímat. Jo, ale si z něj bude dělat prdel, že prostě, nevím co, to byste si museli pustit, já to tam stříhat nebudu, kašlu na to. Jo, že prostě ten jeho styl je prostě zábavnější, proto to takhle dělá, jo. A zjistil to, jo. I kdo zná tu jeho tvorbu od začátku, tak ví, že on jakoby furt zkoumal jakoby ty formáty, co chce dělat, protože chtěl nějak prorazit a nakonec se dostal až k tomuhle. A dělal i třeba chvilku to a do něj. A pak, to, což bylo ale jakoby drahý jako na čas a tak, tak začal spíš řešit jenom tyhle ty jako vlogové reakce a tomu vlastně stačí. Mám na dvou papírkách dokonce, tyhle. Tak. Pak jsem Alešovi slíbil někde v nějakých komentářích, že se zeptám Struha na něco, tak to jsem se optal, na to odpovídal. Jedna byla věc, že prej ho někde ve videu říkal, že by jakoby neobětoval svůj život za svoje blízký. Jo, tak jak to je, tak jsem se na to ptal a to tam na to odpovídal docela dlouho a tak to jako okecával, takže jako něco na tom bude. Ale mluvil o tom, že záleží na té situaci konkrétní, což je jasný, ono takhle teoretizovat je blbý, že by se obětoval pro děti. Protože to má i takhle od svého táty a tak, že prostě pro ty děti se stejně člověk jako obětovává, chodí do práce víc, aby byly peníze a tak, takže jakoby tam mu ta oběť přijde přirozená, jo. O ženě partnerce nemluvil, ale pak jakýkoliv jiný lidi, kdyby byli, tak vůbec ten obětu nemá cenu, že? Jako co bych, jako ten pocit zatím je jako, že mu to, no, že mu přijde prostě zbytečné, jo, takže vůbec, no. A pak druhá otázka byla na to otce, protože to zajímalo i mě. Tak jsem se optal, že otce nikdy moc nezmiňoval a to dětství, že Carlos jako se do toho navážel, že měl těžký dětství Ptru, tak to prostě Carlos by asi neměl všemu věřit, nebo já nevím, to, co říká Ptru, tak zní v pohodě, no. Že normálně tátu mámu má, že jo, táta ten hodně chodil do práce, právě aby měli peníze, takže toho moc jako nevídal a více teda zblížil s mámou, protože máma zase pracovala doma u počítače a on když seděl u počítače, tak seděli vedle sebe a on za ní chodil do práce a tak, takže proto hodně mluví o mámě, protože se zblížili. Ten táta vlastně měl, to bylo druhý manželství jeho, a z toho prvního má nějaký dvě dcery, který Pstruh vlastně vůbec nezná, nebo až 17 se o tom dozvěděl, protože ta jejich máma nechtěla, aby se to jako dozvěděli. Takže to je takový zajímavý střípek. A pak ještě zmiňoval šikanu, jo, že protože on je takový šikanátor, jo, a i to pak říkal, jak on prostě taky šikanoval lidi různý a tak. Takže on sám byl šikanovaný, ale že on už o tom mluvil dřív, tak to zopakoval zase stejně, konzistentně. Že prostě si to s těma šikanátorama vyřídil prostě s každým jednotlivým, pak na něj poslal ještě někoho a to jen taky nevyšlo a od té doby měl klid. No a poslední věc, co zmíním, to tam bylo zase nějaká otázka, ale to přímo řekl, že bavili se o nějaký tý výdrži a kondici a fyzice a tak. A on tam říká, že prostě, že Carlos, že příjemně překvapil tím, že on fakt myslel, že nevydrží celý ten běh, těch 200 metrů, že prostě má tu výbušnost třeba, ale nevydrží to celou tu dobu, ale že to bylo vidět na tom videu. A i potom při tom běhu, že fakt jakoby vydržel celou dobu a že toho prostě ho příjemně překvapilo, jo. Takže celým tom ásku, ani jednou prostě jsem nezadal do Bendy, jenom jednou zmínil to, že pro něj bude furt ten čuník a hloupý malíř, jo, prostě pro prdel, ale jinak jakoby v pohodě a kája, tak jo. No.
Ještě pak budeš mi kousek, jo? A protože udělám reklamu. Jo, nějaká roll tyčinka pro děti. Jo, tak to je asi všechno. No. Takže nikde neříká, že morální vítěz. Nenaváží se do bendy zbytečně, úplně v pohodě. To je ten klasický styl těch jeho ásků, jo? Vy znáte ty jeho ukážku. Neděj takový rachot, prosím. Teď. Neděj teď rachot. Děkuju. Proto já třeba mám rád ty lásky, protože tam je takový prostě civilní, takový jak je normálně, že jo? Vy možná znáte ty jeho reakční vyafektovaný videa, ale to je prostě ta poza hot, no. Takže tak to by bylo všechno. Teď zase se budu víc na prckově, ještě mi nepřinesli toho birela ani. A snad už pak natočím nějaký pořádný video, no. Stejně o tom víkendu, to je těžký. Možná nějaký let's play dám, chci zapařit, ale to zase moc lidí nezajímá. Ale budu natáčet na trochu menší kvalitu na kameru, abych tam měl víc třeba her a aspoň když už se na to někdo dělá, aby z toho něco bylo. Takže jo, tohle video nikde nešiřte, jo, tohle, proto nechci dát ty clickbaity, protože prostě bych se byl za přiživátora a to, co se mi teď nabralo za ty videa dvě na Carlosa a druhá, tak to mi pak jako stačí. A tak, no. Ale lajčík dát můžete. Tak jo, uvidíme se příště. Čau. Lukášku, řekneš ahoj? Ahoj. Ahoj.